Takže čau lidi, moje jméno je Delix a tohle je moje první video. Jo, první video bude o dílně, jak vidíte, moje dílna. A na tomhle kanále, první vám jako můžu říct, co na tomhle kanále bude vycházet. Budou vycházet různé projížďky, jakže zase ukážeme na čem. Na mých babynách. Jasně. Kdybyste si řekli, že je tenhle přízvuk, jak ty videa vedu a chovám se, že už to někde znáte. Možná znáte od youtubera Nexta, tak žádná reklama, no. Tady ho vidíte, můj oblíbený youtuber, tak se trošičku inspiruji. Motorku mám teprve objednanou, ale všechno přijde. Takže asi můžeme začít. Jdem na to, baby. Takže můžeme začít. Tak. Tady prostě jsou dveře. Máme rádoby dvůr, je to stodola. Takže mám kus stoli svoji dílnu. Prostě dveře, mám tady zavřený. Kvůli teplu, budu tu ještě oteplovávat. Ale v pohodě. Pak se jde rovně. Tu. Bagur je bratrance, ale neřešte. Tu je odpočívárna na briketách, takže ještě se netopí. Takže to je v pohodě. Takový polštář, kdyby ty brikety jsou takže docela studený, jo. Tak aby se prostě si sedly nějaký pěkný kočky na tohle. Potom je židle, moje židle, na tom sedím já, někdo jiný. Tak se dostáváme do hlavní části. Tak, tady pustím songy. Ten vůzek smrdí. Tak tu mám takový minipong. Mám tady na řetěze. A na brzdy. Tohle je kladívko, metr známe, rukavičky. Můj obal. Potom nějaké šroubky, když jsme to chtěli opravovat. Prostě tady věcí, které se budou odvážet do sběrného dvora, třeba jako tohle. Tak, to jsou rybářské věci, to už je na jiný kanál. Označím mám okusy. Tak, a už se dostáváme k mým babynám. Mimochodem tohle používám, když jsem se dám třeba kolo, motorku. Na motorku budu mít něco jiného. Tam třeba na kolobežku a tak. Takže začínáme u první babyny. Mé kolo od značky Laser XX, což je dobrý. XX All Pran. Tu máme držák na světlo, což tam není. Prostě takové pěkné kolo. 125, myslím. Paráda. Potom elektrokolobežka, klasická City Boss. Momentálně na ní nejezdím. Jezdím ještě na jedné babyně, která je v opravně. Tady jsem mimochodem taky musím spravit, protože potřebuji pěkný kolo. A tohle je klasická kolobežka. Takový na stojánku, aby stála, protože ona nemá stoján, samozřejmě. Tak. A už můžu ukázat. Takže. Co bychom si mohli říct? Ceny můžeme začít třeba od téhle židle. Tak, začneme od téhle židle. Takže, delfin, to je rybářská, 5 kg možná, brikety, neřešíte. Takže, jdeme odsaď. Tohle, klasická kolobežka, tak 1000, jo, 1000, 15 000, 15 000, a i cinka, hej, cinka, asi 14 000 byla ve slevě. Kolo, sice je úplně nový, ale stálo nás, protože bylo poslední z výlohy, ale stálo nás, teda moje rodiče, protože 18 ještě není, ale OK, baby, takže tahle baby prostě stála nějakých 10 000, což je úplně paráda. 10 000. Přiházka 1, přiházka 2. Dneska by mohla být projížďka, neříkám nic. Možná vyjde projížďka. Tohle poustím, když tady přijde nějaká babynka, tak pouštím nějaké songy. Tímhle si zajedu, ještě když mám něco píchýho v kole třeba, tak ať se mi to líbí vyndávat, tak si na to lehnu. Ano, je to skateboard, neřešte to. Jo, ponyboard možná.
tak prostě na něho lejnu a zajedu pod to, ne? Ať se podívám trochu na podvozek, ale. Na podvozek. Můžu na tom jezdit. Kurva. Dobře. Ale to se nevidí. Já jsem Dobrý. Seru na to. Já mám chod na to prostě do prdele. Ale kleknu, když něco spravuju. Všechno mám jako namazané. Řetízek úplně hezky namazaný, čistý. A do prdele, jsem se nechtěl špinit. No nic. Mám taky namazané kola, brzda. Brzda je tyto. No, jsem táta. Takže, když jsme skončili, jsem říkal něco dvakrát, tak se omlouvám, jako. Moje paměť není úplně dobrá, úplně neslouží. Takže, OK. Takže, pokud máte nějaké otázky, pokud se hodíte teda z provozní komentáře, natočím určitě ask. Takže do komunity, nebo co to je, hodím prostě příspěvek a tam mi pište. Tam mi pište otázky do asku na moji dílnu. Jako budu mít třeba motorku, mi tam napište. Na koloběžky. Všechno vám řeknu. Takže to je podle mě konec. Takže skládejte básně. Užívejte školu. Užívejte. Ještě můžete užívat. Prostě užívejte. A jezdí na motorce. Kdo nebude jezdit na motorce, dostane a vybagruju mu zahradu, jako. Takže zbalte nějaké pěkné babiny, pokud jsou tu nějaké babiny na kanálu, takže zdravím. Delix. Takže OK, takže čau.